Na Mladoboleslavském letišti se konala akce létání pro handicapované. Společnost Cesta za STEM během tohoto leteckého dne pořádala další pokračování svého projektu Lvice 2021. To je projekt, který umožňuje vrátit chuť do života postiženým ženám pomocí aktivní náplně života. Dneska jsme se potkali na úžasné akci v Mladé Boleslavi tady na letišti. Je to akce Lvice a Lvíčata. A my jako Genderly Česká pojišťovna sponzorujeme tuto akci vlastně už několik let a je to něco jako benefiční akce, kde dětem, které potřebují hodně pomoc, jsou s nějakým handicapem, tak různé ty handicapové pomůcky, různě pomáháme těm dětem různými akcemi. A hlavně teď tady jsme se dneska potkali u příležitosti Lvic a Lvice roku 2021, což je součástí velkého projektu Cesta za snem. Lvicí Mladoboleslavského dne byla Dara Kubová, která je po amputaci nohy. Dara si na letišti v Mladé Boleslavi vyzkoušela let ve vrtulníku a let akrobatickým větroněm. Těšila jsem se do poslední chvíle, než jsme se začali točit a padat hlavou dolů. No. Nevím, co jsem jim provedla, ještě jsem si stihla ani udělat. V rámci projektu Lvice 2021 bylo vybráno celkem 6 žen s handicapem z celé České republiky. V Mladé Boleslavě přišla podpořit i náměstkyně primátora Miroslava Kašpárková. Jsou tady i ostatní Lvice za posledních asi 10 let, no a samozřejmě i Lvíčata. Takže za mne velmi prospěšná, nádherná, překrásná akce. Boj Lvic se vzdušným prostorem nenarušila ani odpolední bouřka, která se nad Mladoboleslavským letištěm přehnala. Bohumil Horáček, první Boleslavská.